Mám pro tebe dva momenty. Tak první je střet Mikaela Ngadeua s Jakubem Vrabcem. To bylo za stavu 1-0. Jestli tohle náhodou nebyl penaltový souboj. Faul Ngadeua. Já když se k tomu vyjádřím, je tam po potažení, když je to lehký po potažení, nicméně kdyby zapískal pokutový kop, tak asi mu do toho nikdo nepůjde. Možná ho měl, mohl se na to podívat na videu, ale akceptuju rozhodnutí rozhodčího. Je pravda, že ten záběr, který jsme měli k dispozici, tak asi průkazný úplně nebyl. Že není to úplně faulu. Taková ta stoprocentní penalta nebo pokutový kop, na to skoro nějaký zatažení tam je, ale to k fotbalu patří. Jde o to, jak to utkání pískal, jestli to pískal od první do 90. minuty, trošičku pustil tu hru, tak... Takže tohle podle tebe není zjevná chyba? Myslím, že to není zjevná chyba. Pak tady mám situaci číslo 2 a to je moment před penaltou, to znamená před brankou na 2-0 a ruka Davida Limberského, který byl zezadu trošku otravován Milanem Škodou. Taky zase, Radku, otázka, jestli to v úzovkách otravování nebylo takové, že vlastně způsobilo částečně i ten pád Limberského a tu ruku. Ne. Tak já si myslím, že fotbal je kontaktní sport, nějakému kontaktu tam dojde, jestli to přistrčení je velký natolik, aby musel do toho takhle bouknout rukou, to neumím říct, nicméně ten hráč musí počítat s tím, že pokud do toho takhle plácne, jde s určitým rizikem, že se nepískne ten přestupek a píská se pokutový kop. Ten hráč má hrát do poslední chvíle tak, jak by měl, že hlavou, tělem, nohama a nikoli v toho rukou. Já to akceptuju, to rozhodnutí rozhodčího. Tam je vidět aktivita. Ta ruka jde naproti tomu aktivně, jako ta kamera je úplně přesná, jakoby v tom. Je to vidět, že je aktivní, jde nahoru a nemusela jít, určitě ne. Limbo je tak slušně rád, že věděl, kam tu ruku dává, věděl, že tam letí balon, věděl, že za ním je Škodák. Samozřejmě kontakt tam vzadu byl, ale to je takové tělo na tělo, nebyly tam v ruce aktivně, jako... Tady si myslím, že to bylo... A teď tu ruku bouchne, jako... Jo, to je... Nevím, proč to... Myslím, že to nebylo zapříčení ten pohyb tou rukou tím, že do něj Škodák strčil. Teď udělá aktivní pohyb naproti úplně. Ono mě zahrál jako volejbal. Ono se to stává někdy, že když máte souboj, že jo, zezadu jde na něj back, on padne a ten hráč chytne na zemi balon taky do ruky a vypísknete ruku, protože to přestupek není, tak ty hráči to někdy, aniž by chtěli, to udělají tím, že počítají s tím, že písknete přestupek. A... Nevím, tady to bych se chtěl zeptat Davida, proč jako tou rukou vyloženě proti tomu balonu. Myslím, že to nebylo zapříčeno tím strčením. Myslím, že to... Nemusel tou rukou. Nezdá se mi to.